den, tak vítejte u mého pořadí již čtvrtého seriálu na tomto kanále. Tentokrát, protože nám začala plesová sezóna, se bude týkat plesu, protože ta letošní plesová sezóna asi bude jiná než všechny ty ostatní, včetně té loňské, protože loni se toto ještě stihlo. A teď jsem se rozhodl tady připravit několik tanečních kusů takto po internetu. Takto na úvod jsem vybral pravděpodobně ten nejznámější. A v dalším vám přinesu ještě přesně 6 dalších. Tento bude 6-dílný seriál a je rozplánovaný tak, aby vyšel na celou dobu plesové sezony, tedy od ledna do března, a je rozplánován takto. Tedy velmi podobně, jako byly rozplánovány Vánoce s Palkovskou, takže budeme mít 2 díly v lednu, včetně tohoto dnešního, 3 díly v únoru a 2 díly v březnu, takže až do 10. března bude vycházet tento seriál. Takže tolik takto na úvod. Jenom děkuji za pozornost, těším se na viděnou u dalšího videa.